Hele, ono se říká, že ponorky jsou vevnitř malý, ale tady ta U9 v německém špíru je poměrně dost velká i pro člověka, který má skoro 2 metry jako já. A já jsem z toho tak nadšený, že musím natočit, jak to tu vypadá. Třeba tohle, to, co vidíte tady, to je 8 torpédových komor, který vlastně to posílalo všechno ven. Případně se tím evakuovalo, nebo ejakulovalo. To o tom historie mlčí, o tom druhém. Tady je takový jako zásadní koridor. Je to velký panák, že jo, protože je to v muzeu. Tady je nějaký jiný návštěvník, ten mě vůbec nezajímá. Každopádně tady je sonar. I s mým odrazem. Tady nejspíš seděl kapitán a nadával na to, jak to nejde. No a tady je samotná řídící místnost. Plus pořád ten pán, který mi tam zavádzá. A je tady spousta kohoutů, které jsou zelený a červený. Takže nemají tady 3 dráty nebo 3 barvy, ale jenom 2 barvy, aby to nepopletli. I když třeba to taky dokázali poplíst, to člověk nikdy neví. No a když se tady potom dál, tak je tady záchod. Tady je fronta na záchod a za tou frontou Entschuldigen, tak je záchod. S Němcem, který sedí na záchodě. On je teda jenom jako ten Němec. Má tady Playboy, což je naprosto případný. No. No a právě tady ještě směrem dál už je strojovna. Tady je ten Scotty. Scotty Torpedo Me Up. Leze se tady tudy ven. Jo. A tady jsou tyhle ty brutální motory. Prostě je to úplně boží.